Vítejte u dalšího dílu RPG Tips na mém kanále a dneska se podíváme na One Shot versus Kampaň. Co je One Shot, asi každý víte, pro ty, co ne, tak je to jednorázový dobrodružství, který nemá žádný větší přesah, prostě začne se hrát na začátku sezení a na konci sezení je ukončený. Jo, finito, to je One Shot. Když to kampaň je příběh, který se táhne přes spoustu herních sezení a je hluboce provázaný a všechno v něm má nějaký směr, až do posledního bodu, který je vrcholný jako rozuzlení a tam vlastně celá kampaň potom končí. Jo, stejně jako na one -shotu, je to ale mnohem, mnohem obsáhlejší a provázanější příběh. Co z tohodle je lepší? Ani jedno. one -shoty jsou super, pokud máte málo času anebo prostě hrajete opravdu jenom příležitostně. Tak jsou určitě lepší one -shoty. Nebo pokud chcete si zahrát jenom jednu hru s novou partou na vyzkoušení, one shot. No, když to pokud máte už partu, která je zajetá, hrajete s nima x let, prostě, jo? máte odehraných několik příběhů, tak není důvod, proč prostě třeba hrát one shot. I když jako můžete hrát i tak. Ale je lepší prostě udělat něco komplexnějšího. A pokud víte, že jste schopni se pravidelně scházet, abyste mohli hrát, řekněme, aspoň jednou za měsíc, což znamená, že odehrajete budeme optimističtí 10 až 12 her za rok, tak už jste schopni na tom postavit pěknou kampaň. Ale pokud se vidíte jednou za rok a máte hrát kampaň, tak je to nesmysl samozřejmě. Je lepší odehrát třeba 6 hodinový one shot, než skládat kampaň na tom, že se sejdete jednou za rok. Takže jednoduše, pokud máte čas a scházíte se pravidelně s pravidelnou skupinou, hrajte kampaň. Udělejte klidně široce rozpracovaný příběh, který je provázaný se spoustou dalších věcí ve vašem světě a podobně a má to nějaký větší přesah. Jo, bude to zajímavý prostě, když ty postavy tím budou procházet a sami budou prostě nabalovat spoustu informací. Jo, ale pokud ten čas nemáte, nebo hrajete příležitostně, nebo hrajete prostě po každý s někým jiným, tak hrajte one shoty. Můžete prakticky použít i jeden a ten samý one -shot na hraní s několika skupinama, jo, protože ty lidi, když to vzájemně se neznají, a nehrajou spolu, tak můžete v klidu použít jeden one shot a hrát ho třeba se třema různýma skupinama. Úplně v pohodě. A zábava to pořád bude. A pro vás jako pro vypravěče, když budete hrát jeden na ten samý příběh s různýma lidma, tak vám to dá trošku větší perspektivu toho příběhu a ty lidi přichází s novýma nápadama a donutí vás to přemýšlet trošku úplně jinak o tom, co už jste několikrát třeba hráli s někým jiným. Ovšem, pokud jste úplně začínající vypravěč, tak je to trošku složitější volba. V tomhle případě bych vám jednoduše doporučil, zahrajte si nejdřív sezení nula, tak jak už jsem o něm dělal video, potom seznámení postav jako první one shot. Jo? Seznámení postav na jednom one shotu. První sezení, one shot, seznámení postav. Nějaká jednoduchá situace na vyřešení a podobně. Jo? Seznámte postavy a udělejte něco, co to sezení začne a končí. OK, Ideální stav. Vy si to vyzkoušíte, jak to funguje a podobně, a můžeme jít dál. Další sezení. Klidně. Další one shot. Úplně v pohodě. I třetí. Takhle na ty začátečníky je úplně ideální hrát spíš ty one shoty, protože nemusíte nad tím přemýšlet v tom kontextu vlastně celé té dlouhé série. Jo, můžete vždycky si připravit jenom to daný sezení, řekně, řekněte si, uplynulo mezi tím prostě měsíc, rok a podobně, a jste tady a hrajete tohle. Jo, je to úplně OK, je to v pohodě. Takže první až třetí sezení normálně zahrajte one shoty, jo, který nemusí mít mezi sebou žádnou spojitost a nic, může tam být různý časový úsek mezi něma. Můžete navazovat hnedka za sebou, anebo prostě po roce, je to úplně jedno. Prostě zahrajte si tři one na začátek hry. A v tom třetím one -shotu můžete na konci udělat nějaký cliffhanger, jo, nějaký takový ten háček, který může zaháčkovat postavy, aby o něčem přemýšleli. Protože třeba proč tohle CPčko mluvilo tady o tom, když jsme s tím vůbec nic nedělali, nebo co to vlastně je, teď? my jsme se o nic o tom nedozvěděli, ale on říkal, že nám děkuje tady za to a za to, a přitom jsme to vlastně neudělali. A už ty postavy tam budou o něčem přemýšlet, co se vlastně stalo, ale nestalo. Což je vlastně takový ten háček, prostě který když je napadne, tak o tom budou přemýšlet a už je tam máte chycený. A v dalším dobrodružství, který už nemusí být úplně one -shot, můžete na to navázat. Oni prostě se budou o té věci snažit něco zjistit. Jo, někde. Jo, záleží na příběhu, záleží, co tom bude. Jo, můžou prostě, může to být nějaký název, nebo nějaká událost, nebo něco. Takže v dalším příběhu můžou jít do knihovny, kde o tom budou zjišťovat informace, nebo prostě vy tam zjistil, že je to nějaký místo, kde si tam a tam, tak oni to půjdou proskoumat. A už najednou se z one -shotu stává provázanější příběh. Takže co vlastně skončilo ve třetím dobrodružství, ve třetím one -shotu, a něco se tam zmínilo jako háčkem, tak na to navazuje čtvrtý one shot a už je s tím spojený. Jo, a v tuhle chvíli můžete začít budovat kampaň, protože ty věci začínáte provazovat a už to, co najdou tam, bude zase navazovat na to, co budou hrát v páté hře. Jo, a už se to provazuje. A vy jako vypravěč byste měli vědět, proč a jak se to spolu navazuje. Jo, tohle už v tuhle chvíli musíte mít aspoň nějakou kostru, kde to máte prostě vymyšlený, aspoň bodově. Abyste věděli, o co tam půjde a co se může stát, ale alespoň prostě vezmínce, aspoň trošku. Celá kostra té kampaně je vlastně jakýsi soubor těch one-shotů, třeba, jo? Dejme tomu. Ale jsou vzájemně provázaný. Takže vlastně vstup do té kampaně bude úplně nahoře, což bude konec třetího one-shotu, kde je háček. To je vstup do kampaně. A potom si uděláte nějaký konec, jo? Jak by to mělo skončit? A to, co je mezi tím, bude spoustu one shotu, ve kterých se něco vždycky stane a pomůže s tu situaci dopracovat až do toho konce. Takže vy si můžete bodově rozepsat tu kostru až k tomu konci a každý ten bod řekněme, že bude jeden one shot. Ale bude to furt spojený mezi sebou, jo? takže prostě tady ve čtvrtým získáme nebo najdeme to a to a budeme to potřebovat v pátým, anebo v pátým se o tom něco dozvíme víc zase a zjistíme, že to patří nějaké další osobě. A potom zase v šestém díle budeme hledat tu osobu, která nám zase něco řekne. A furt takhle se to jakoby provazuje, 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 až se dostane na konec. Jo? Řekněme, že v půlce té kampaně už by ty postavy měly vědět, o co tam jde. Jo? Protože pokud máte kampaň, řekněme, na 12 one shotů, jak kdyby, jo? one shotů provázaných, tak už v šestém díle ty postavy musí vědět, o co jde. Protože jinak budou tápat a nebudou vůbec vědět, kam směřujou. Jo? Klidně i dřív možná, klidně už vlastně ve třetím, ve čtvrtém díle té kampaně můžou vědět, o co trochu jde. A v tom šestém by už to měli víceméně vědět a snažit se tam sami dostat na ten konec. Samozřejmě tam potom může být nějaký twist, jo, nějaký háček a podobně, něco se může změnit, ale třeba až tak v devátém díle zase. Jo, až jakoby třeba před koncem, že vám to trošku přemění ty plány a plány těch postav. Ale celkově, když vezmete kampaň, tak v polovině kampaně už postavy víceméně musí vědět, co se děje a o co tam jde. Aby to mohli řešit. Úplně stejně to například funguje u toho one shotu. Pokud hrajete one shot třeba na 4 hodiny, takže máte jasno, že třeba první půl hodinu je nějaký úvod do situace. Další hodinu něco řešíte, pak bude další půl hodinka, řekněme, něco důležitého a v tom bodě se postaví dozvídají, o co tam jde. Takže vlastně po dvou hodinách hraní, řekněme třeba v půlce, už vědí, co se v tom one-shotu děje a musí to řešit. A druhá půlka už je to, jak vlastně to vyřeší. Jo, protože pokud jim to až na konci, tak nemáte dost prostoru to rozehrát. Když jim to dáte zase moc brzo, tak toho prostoru může být až moc. Takže musíte to dávkovat zhruba někde kolem té třetiny až poloviny toho herního sezení, kdy postavy se všechno dozví, ale nemusí úplně všechno. Jo? Může tam být ještě háček právě. Takže dozví se, o co tam jde a budou to řešit. Pokud je tam nějaký háček nebo rozuzlení, tak potom až na konci se ho můžou dozvědět a zjistit, že ta situace je trošku jiná. Jo, to je OK. Ale jinak celkově kam směřují a proč by měli vědět už aspoň od půlky. Jo, to je takový základ. A funguje to i v té kampani, akorát, že je to prostě roztáhlejší na několik těch herních sezení. Takže asi nejzásadnější rozdíl toho one a kampaně je v tom, že je to vlastně jinak dlouhý. Jo? Herní sezení oproti třeba 12 herním sezením. Jo? One shot kampaň. Ale jinak to schéma by mělo být prakticky podobný. S tím, že ten one shot prakticky má nějaký začátek a nějaký konec a drží se to nějaké jedné linky. Jo, když to v té kampani můžete mít ještě jakoby vedlejší nějaký body a vedlejší úkoly. Takže budete mít třeba hlavní linku kampaně na 12 sezení, ale řekněme, že třeba ve druhém, v pátém a v sedmém sezení si odbočíme a zahrajeme si trošku něco jiného, třeba one shot v kampani bokem a zase se vrátíme ke kampani. Jo, takže zase tam můžou být i takový odpočívadla, jak tomu říkám, že si dáte trošku vraz od té kampaně a zahrajete si zase trošku něco jiného. Jo, což vlastně ta kampaň tomu poskytuje ten prostor, že můžete si zahrát i trochu dál, anebo to více rozvětvit. Jo, což prostě ve Vančatu neuděláte, protože máte na to, řekněme, třeba 4 hodiny herního času a snažíte se od začátku do konce to dohrát tak, aby to vyšlo. Jo? A v kampani prostě to můžete natáhnout, jak chcete víceméně, takže máte tam víc prostoru. Tohle bude tak asi všechno, co bych k tomu řekl, takové krátké sondě do tohohle toho. Prostě one shot, pokud máte málo času, nebo neznáte družinu, nebo hrajete opravdu příležitostně, zahrajte si one shot prostě. Pokud hrajete pravidelně se stálou skupinou, rozpítvejte kampaň. Je to jednoduchý pro začátečníky, bych doporučil zahrát jeden, dva, tři one shoty a potom se vrhnout na něco provázanějšího. Pokud vás k tomuhle tématu něco napadá, napište mi to klidně do komentů, můžeme se o tom pobavit. Tohle bude pro tuhle epizodu všechno a mějte se čau.